Lidi, jak si můžete všimnout, mám tu připravený balík Coca-Coly a můžem se prhnout to hodit rovnou dolů. Wow, lidi, tak tohle vypadá hodně dobře, jakože. Čau, já jsem Fizi a vítám vás u svého dalšího videa. Lidi, dneska jsem se společně s Domčou a ještě s jedním speciálním hostem dohodl, že uděláme zase opět vlog. Lidi, dnešní vlog bude celkem zajímavý, protože budeme házet věci celkem z velké výšky a budou to zajímavé věci. Rozhodně máte se na co těšit. Dneska jsme si připravili pár věcí, které by mohly vypadat na těch slow motionech hezky, takže sami všechno uvidíte. Každopádně lidi, pokud jste ještě neklikli na tlačítko odběru, tak běžte dolů a klikněte. Můžete i vedle na tlačítko zvonečku, ať už vám žádný další takovýhle videa neuniknou. Tak jo, já to nebudu pokecávat a pojďme si rovnou nasednout do mýho merch auta. Tak jo lidi, už se nacházíme v autě, každopádně jsem tady společně se Zdendou, to je ten speciální host, ahoj. Ahoj, ahoj. Zdendo, jak jsi měl na Havaj, prosím tě? Hele, opravdu nádherně, tyjo, doporučuju, pokud chcete někam letět, tak Havaj, podle mě nejlepší místo. Plavil jsem se na vlnách, podivná. Úžasný zážitek, doporučuji všem. Přesně tak, Zdendo, takže věřím, že to bylo hezký. Každopádně, Zdendo, jsem rád, že si přijal zase pozvání a dneska točíme video. Každopádně dneska budeme teď asi nakoupit nějaký věci. Domčo, co už tady máme připravenýho? Lidi, máme tu televizi. Ty jo, hezká telka, lidi, na tej budeme nejdřív pouštět a hrát Fortnite a potom teprve ji vyhodíme a potom ještě zkusíme nakoupit nějaký věci v Tesku, takže uvidíme. Máte nějaký nápad, co bychom mohli třeba ještě koupit? Ale tak jako, když je to ten speciální díl a jsem tu já, tak bychom mohli hodit třeba meloun jako minule. To bychom mohli trošku zopáknout. Takže lidi, uvidíte a mohli bychom třeba koupit i karton Coca-Cola. Uvidíme, co se s tím stane. Tak jo, asi vyrážíme, ne? Lidi, doufáme, že nám to nechcípne. Takže jedeme. Počkej, já nejsem připásovaný, nechceš sejmout hosta hned. Tak jo lidi, už se nacházíme v Tesku. Hoši, co teda vememe? Lidi, vezmeme tady celý balík ty Coca-Coly. OK, jo, to se nám asi do košíku nevejde. Co? Jinak lidi, můžete se podívat, už máme pár věcí v košíku, jsou tady melouny. A co máme ještě zde do? To máme vázu, do který nalejeme kolu. Přesně tak, takže do ní nalejeme kolu a hodíme to, jo? Každopádně lidi, pokud jste ještě neklikli na tlačítko lajků, tak pojďme tady dát takových 30 000 lajků. Já si myslím, že to je parádní číslo, takže běžte dolů a sázejte tam ty lajky. Tak lidi, už otevíráme kufr. Super. A můžeme to tam nandat, hele. Hlavně to neupust. Zdendo, hlavně to neupust. Tak jo lidi, takže už jsme nasedli do auta, už jsme i nastartovali, takže vyjíždíme. Zdendo, kam tedy? Je to takový přísně tajný místo, kam smíme jenom my. Přesně tam, kam smíme jenom my a odsaď budeme házet všechny ty melouny a věci a vy to uvidíte. Tak jo, vyrážíme. Tak jo lidi, už se můžete podívat, mám tady teď celkem ozvěnu, ale to snad nevadí. Právě teď se nacházíme v budově, která má přibližně 15 metrů, takže za chvíli budeme házet věci z výšky dolů. Už teď je tady celkem dost velká výška, ale lidi, my vylezeme úplně na střechu, odkud to všechno budeme odpalovat. Doufujeme, že jsme dole nastavili všechny kamery a věci, ať to máme všechno v cajku a můžeme natáčet pořádný slow motiony. Tak jo, pojďme ještě vejš. Už jsme nahoře lidi, můžete si všimnout, že už tady máme připravený tady věci. Je ale výhled. Lidi, tamhle dole, kde se nachází Zdenda, tak budeme házet všechny věci, takže Domčo, doufám, že se vždycky trefíme, tyjo. Já si myslím, že jo. Jo, uvidíme. Lidi, když se podíváte za nás, tak jako upřímně, to nevypadá úplně nejlíp. To vypadá, že buď nejdřív začne pršet, anebo bude bouřka, takže ale lidi, doufíme. Myslím, že to vůbec nevadí, ne? Jako, no nevím, hele, nechci úplně, aby nám tady zmokla kamera. Tak v prvé řadě začneme melounama, jako minulý rok. To mi teda sice nešlo, ale jako trénoval jsem, tak snad to bude dneska lepší, víte co? Takže lidi, máme tady první slow motion. Domčo, pojď to odstartovat. Takže Zdendo, 3, 2, 1, teď. Jo. Hezky. Lidi, tak tohle to byla hustá reakce. Pojďme si to trošku zpomalit. Tak jo lidi, jako další tu máme tohle z Brusu nový rádio, který fakt jako, co jsem zkoušel, hraje hodně, hodně hezky, docela hlasitě. Můžete vidět, hlasitost je neomezená, já prostě furt točím, hezky. Točím a prostě zní to, má to basy, má to vejšky, má to všechno. Trošku to stlum. Zkus to zapnout. Počkej, počkej. Off on. Slyšíte něco? Ty jo, počkej, to je pecka. Ty jo, Zdeňo, ať si nezničíš uši. Tyve, sakra, já si nezničím iPhone. No nic, ale tak já bych to asi chtěl zahodit. Užili jsme si dost. Tak jdeme na to. Můžeš. Ty jo,
Wow. Lidi, vypadá to, že nám upadlo pouze kolečko, Zdeňo. No tak to je jenom hlasitost, si nepřidám, ale jako furt funguje. To... Nevím, super. Uvidíme, pojďme se podívat na slow motion. Lidi, můžete se podívat jako další, tady máme vázu a proto jsme vzali jednu kolu navíc, takže Zdendo, můžeš jít tam nalejt a já tam hodím mentosky, tyjo. Lidi, uvidíme, to bude taková reakce malá. Chutná ti? Kola je výborná. Tak jo, pojďme to tam nalejt. Tak lidi, vázu máme nalitou a Zdendo, jdu tam hodit všechny mentosky, tyjo, to bude reakce, bacha, bejt tebou. Jo lidi. Trošku to reaguje, tyjo, to je docela hustý. To je pěkná váza. Tak teďkon do toho jen dej nějaký kytky, ať vyrostou. Tak jo lidi, já si myslím, že to můžeme asi hodit dolů, takže pojďme na to. 3, 2, 1, teď! Wow! Hele, Fizi, neviděl jsem to, ale myslím si, že to bylo fakt mega hustý, jako. Tak jo lidi, pojďme se podívat na slow motion. Lidi, jak si můžete všimnout, mám tu připravený balík Coca-Coly a můžem se vrhnout to hodit rovnou dolů. Tak pojď, Domčo. Takže 3, 2, 1, teď. Wow, tak to byla reakce. Zendo, co na to říkáš? Málem tě to zasáhlo. Lidi, každopádně dneska tady opravdu strašně fouká vítr. Minule, když jsme tady byli, tak skoro vůbec nefoukalo a dneska je to tady fakt hrozný, takže doufejme, že vy aspoň něco slyšíte. Když tak se fakt omlouváme, bohužel příště si najdeme den v kalendáři, kdy tady nebude foukat. Lidi, další na řadě je tady mega velká televize. Ty jo, Domčo, ta by se dala připojit třeba k počítači a hrát na ní Fortnite. Ty jo, možná k PlayStation. Možná jo, lidi, dneska neníčíme PlayStation, dneska ničíme pouze monitor, takže jdeme to rozbít? Jdeme to rozbít. Tak jo, můžeš jít na to. 3, 2, 1, můžeš! Ty jo, mazec! Lidi, zbyl nám tady poslední meloun, který tam tedy zkusím hodit já a mě napadlo, že bych to hodil jenom tak, takže lidi, pojďme na to. 3, 2, 1. Wow. Lidi, tak tohle to byla celkem hustá rána. Myslím si, že se to sice nevešlo na GoPro, ale i tak to vypadalo dobře. Pojďme se podívat na všechny ty věci. Wow, lidi, tak tohle vypadá hodně dobře, jakože. Jo, no, Zdendo, ta telka je docela v pohodě, jakože. Jo, no, ty přežila, hele, zasloužila by ještě jeden pát, no, ale asi nikde jinde. Lidi, jako přežila celkem slušně, možná ji můžeme používat ještě dál. Tak lidi, dneska už jsme asi úplně na konci, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, tak běžte dlo a klikněte na tačítko lajku. Domčo, kolik by tady mohli dát lidi lajků? Lidi, dávejte 30 000 lajků. To je super číslo, takže běžte a klikejte. A jinak dnešní nápad byl docela takový zajímavý, jako upřímně ty reakce mohly být ještě lepší. Domčo, co na to říkáš ty? Ale jako všechny ty reakce, prostě ty Coca-Coly rády a bylo to superový, mně se to líbilo. Jako mně se to taky líbilo, ale třeba ta televize se mohla ještě víc rozstříštit, ale co se dá dělat, i tak to bylo super a aspoň vidíte, co by se stalo, kdybyste vaší televizi vyhodili z paneláku, jo, takže si myslím, že aspoň budete mít trošku přehled. Tak jo, já doufám, že se uvidíme příště, pokud jste náhodou ještě neklikli na tlačítko odběru, tak běžte a klikněte, můžete i vedle na tlačítko zvonečku, ať už vám žádný další videa neuniknou. Tak jo, mějte se hezky a u nějakého dalšího videa zase, čau! Čau! Chceš ovšem vědět dřív než ostatní? No tak to koukni do popisku na můj Instagram, klikni na tlačítko sledovat a už nic ti neunikne. A hned potom, nezapomeň kliknout na tlačítko odběru a vedle na tlačítko zvonečku, ať se uvidíme hned zítra. Měj se hezky, čau!